Rostislav Švob, Supply Chain Solutions Director ve společnosti Aimtech. V oblasti optimalizace a automatizace logistiky se pohybuje 25 let. Ze softwarového architekta se vypracoval na šéfa konzultantů a programátorů. Ve volném čase rád vyrazí na kolo, na lyže nebo na divokou vodu. Jindřich Kadeřávek, Managing Director a jednatel Element Logic. Pro mezinárodní společnost pracoval nejdřív v Německu, odkud se po roce přesunul do nové české pobočky. Zkušenosti má například i z developmentu. Volný čas rád tráví cestováním nejen na motorce, ale třeba i badmintonem nebo na sjezdovkách. Libor Mihalka, zakladatel společnosti Logtech. Absolvent obchodně podnikatelské fakulty v Karviné od roku 2004 podniká v oblasti automatizovaných logistických systémů pro letiště, pošty a distribuční centra. Rád si přečte hezkou knihu nebo se toulá osoblažskem. David Strnad, vedoucí logistiky značky Škoda Auto, pro kterou pracuje už od začátku milénia. Působil v Rusku, Německu i Česku. Posledních 10 let se věnuje logistice. Rád relaxuje při sportu, zdolávání nových výzev nebo s rodinou. Jan Linhardt, senior projektový manažer Alza.cz, ve firmě pracuje od roku 2005. Vyzkoušel si roli vedoucího logistického centra, HR business partnera nebo projektového manažera pro automatizaci logistických center Alzy. Rád se odreaguje při běhu nebo na kole, nebo třeba na výletě s rodinou. Kdy jste se poprvé setkali s automatizací v logistice? Tak, jestli teda můžu začít. Alza vlastně první automatizovaný sklad byl někdy v roce 2011. Bylo to v Horních Počernicích, ale už předtím dá se říct, že první takový ty prvky automatizace ve stylu dopravníkových pásů byly už v těch předešlých skladech v Holešovicích. Jo. Ale řekněme, ten první opravdu automatizovaný sklad byl až v těch Počernicích někdy v roce 2011. Jak se automatizace a pohled na ní mění? Jaký je to trend? Tak mění se, řekl bych, poměrně velmi zásadně. A ten základní parametr té změny je v tom, že v podstatě lidská síla jako taková se velmi výrazně šetří. Myšleno tím ten pohyb, fyzický pohyb po těch skladech. A ta technologie dneska přispívá k tomu, že lidé stojí na místě a technologie přiváží dané produkty, sortiment, cokoliv, co je potřeba v podstatě z toho skladu vypikovat ven. A ty dopřední i následné procesy se plně automatizují, robotizují. Je to o tom, že v podstatě ten člověk udělá dneska minimum pohybu po tom skladě. To znamená, když se podíváme 10-15 let zpátky, tak běžný picker na tom skladě denně nachodil 15 km a více. A dneska je to o tom, že v podstatě ty lidi nejsou takhle využívaný. Samozřejmě jejich efektivita byla velmi nízká. A dneska vlastně i ten picker jde částečně vyměnit nějakou robotickou rukou, nebo v podstatě jde ta jeho funkce kompletně zautomatizovat. Takže to bych řekl, že je ta základní změna v tom pohledu v rámci automatizace, tak jak ji vidíme dnes. Láska mi napadá, co to vlastně automatizace je? Nevím, jste říkal v roce 2011. Když přemýšlím dneska, když čtu různé studie, tak tam se třeba do automatizace píše i položka skener čárových kódů, který lidem pomáhá něco evidovat a vlastně ulehčuje práci. Jo? A takže vlastně z tohle pohledu tak vlastně to je hodně staré téma. A to, co si popisujete, tak je to, jak zajistit to, aby zboží, které se má být manipulováno, tak aby člověk nechodil ke zboží, ale zboží šlo ke člověku. Je to tak? Přesně tak. A řekl bych, že ještě tím základním, jako každá věc, ta automatizace se vyvíjí. Jo. A v podstatě všechny prvky, které do té automatizace patří, to je vlastně celý ten proces od začátku až do konce, to znamená od příjmu zboží na ten sklad až po tu finální expedici, transport, jsou jako procesy, interní procesy, logistické procesy a každý tento jednotlivý proces lze zautomatizovat. Takže každá ta položka, každý ten parametr, každý ten skener, každý ten dopravník jsou součástí automatizace. Já bych si možná dovolil k tomu pojmu automatizace přidat jedno slovíčko,
a to se mi hrozně líbí, a to je to plně automatizované. Tím pádem si myslím, že říkáme, dá se říct všechno. A my jsme tady z oboru, řeknu, logistiky, a já jsem velice rád, že i do toho oboru logistiky už právě ta plná automatizace opravdu přichází, protože ta logistika, pokud se podíváme na, řeknu, jiné obory, například víc na ten výrobní proces, tam byly využívány roboty už před 20-30 lety a plně automatizované procesy. A myslím si, že právě je dobrý, že to přichází do té logistiky. V těch posledních 5-7 letech je to opravdu plně vidět, ať už na těch plně automatizovaných skladech, využívání robotů, a myslím si, že to je opravdu ten trend, který bude nadále pokračovat. Tak jak říkal Indra, myslím, že to souvisí právě s tou nedostupností lidí a ta práce ve skladech není moc atraktivní. Musíme říkat, dneska v každém skladu pracuje 8 až 12 různých národností. Nápisy tam máte v arabštině, ruštině, ukrajinštině a ta práce prostě není atraktivní pro lidi. Je potřeba, nebo je složitá, fyzicky náročná, to je jeden z důvodů, proč se ta logistika na konci automatizuje komplexněji, než tomu bylo třeba před těmi 10-12 lety. Jo. Čili cílem není jenom návratnost investice. Jde tam vůbec o návratnost investice? Já vidím dneska zákazníky, kteří už neřeší návratnost. Oni řeší, hele, my musíme něco udělat, abychom za 5, za 10 let byli schopni vůbec fungovat v tom business modelu, který dneska máme. Právě z toho důvodu, že ta práce pro lidi fyzicky náročná je stále obtížnější. I s ohledem na demografický vývoj, stárnoucí populaci, sehnat lidi, kteří by ve skladech chtěli pracovat. Mně se možná líbí myšlenka ještě návratnost nebo nenávratnost. Setkal jsem se s jedním prvních projektů, kde majitel říkal, já chci postavit logistiku, která bude konkurenceschopná za 10 let. A tady s tou vizí do toho šel a tam najednou se na tu návratnost koukal úplně jinak. Jako a dneska po dvou upgradech toho konceptu, který vymyslel, no tak vlastně to neustále rozvíjí a vlastně má šanci vlastně stavět na něčem, co vybudoval před 15 lety. No, kdyby to tenkrát neudělal. Je to, já bych řekl, že to má dvě úrovně roviny té diskuze. Návratnost, je to biznis, to znamená návratnost určitě patří jako do témat té diskuze, jestli automatizovat nebo ne. To je ta finanční rovina. Pak je tady ta jako biznisová rovina ve smyslu, co vlastně ta firma, společnost, výroba bude dělat za 5-10 let, jaký jsou trendy. Jsme vůbec schopní za současného stavu ty trendy naplnit? Ano, ne. A pak dokážeme je odhadnout, ty trendy, když ta doba se tak strašně rychle mění? To je dobrá otázka. Já vlastně nevím, jestli známe nějakou univerzální odpověď. Na to si asi musí odpovědět každá ta společnost sama, protože ten biznis může být různý v různých odvětvích a může mít jako různý parametry vývoje. Ale myslím si, že každý vlastně z těch lidí, který přemýšlí o tom, kam ta firma bude směřovat za 2-3 roky, tak nějakou jako trendovost a nějaký trend a vývoj vnímá přirozeně. Takže z mého pohledu ano, ale nevím, jak se na to dívají ostatní kolegové. Můžu, abych řekl, že ten trend je prostě zvyšování rychlosti a zvyšování úrovně služeb, kterou firmy chtějí, jako Alza třeba, chtějí poskytovat svým zákazníkům. 8 hodin večer objednám, druhý den ráno v 7 už to mám a ještě odpoledne to vracím zpátky, když se mi to nehodí. A tady ta úroveň služeb nutně determinuje potom parametry toho logistického terminálu, skladu, čehokoliv, prostě, který potřebují k tomu, abych tu úroveň služeb byl schopen jako naplnit. Že? Já teda jenom ještě doplním, znamená konkrétně v tom e-commerce, kde je to poměrně hodně jako dynamický, tak my jsme před rokem plánovali nový logistický centrum, tak jsme měli nějaký... Teď jsme Chrášťany, tak jsme měli nastavené nějaké procesy, ale za ten rok, jako covid a post-covid, prostě ty změny jsou takové, že například to, co jsme plánovali před tím rokem, už dneska neplatí. Jo? Měli jsme tam balící linky na obálky a na polybagy a dneska už je nechceme, protože říkáme, že balit nebudeme. Jo? Že ten trend je prostě nezamořovat planetu dalšíma odpadama a budeme se snažit edukovat lidi v tom, že nebalíme. Jo? A to je teďka jako ta další výzva před náma. Jo? Já si myslím to samé, že dneska ten trend, ten rozvoj je tak mohutný, že skoro ani nevíte, jaká nová technologie vznikla včera a kterou dneska můžete nasadit. Jako. A to bych řekl, že základní parametr automatizace je to, že vám poskytuje určitou jako univerzalitu toho řešení a můžete přizpůsobit ten svůj biznis vlastně aktuální potřebě. A to bych z mýho pohledu řekl, že je zásadní vlastnost. A to je to, proč vlastně jako dneska vidíme tak obrovský nástup automatizace v podstatě ve všech odvětvích, který v České republice můžeme v podstatě vidět na tom trhu. Jak je to v automotive? Které se za ty poslední roky vyzkoušelo hodně vlny.
Já se přiznám, že když budu mluvit teda přímo konkrétně o naší firmě, tak pro nás už to opravdu začíná být velkým trendem automatizace. My nedávno při, řeknu, naší nové výrobě baterií, tam máme, dá se říct, plně automatizovanou opravdu logistiku, ať už automatické vyskladnění kamionů, automatické vyskladnění i vlastně vlakového vagónu, plně automatizovaný sklad. Samozřejmě je to poměrně finančně náročný, hodně se tam odvíjí ta komplexita právě, která samozřejmě potom ty řešení velice komplikuje, ale tady se nám to podařilo a je to prostě ten trend, kterým budeme muset jít prostě, ať už z důvodu toho, že některá práce je opravdu náročná, je trošku problém s personálem a prostě nesmíme se bát tady těch řešení a musíme do toho jít a musíme tu automatizaci přivádět, což myslím si, že opravdu nám to přinese velice mnoho výhod do té budoucnosti. Ať už ohledu konkurenceschopnosti, ať už z pohledu, řeknu, nějaké stability a robustnosti toho procesu. Jindřich naznačil další věc, že automatizace pomáhá zvládat ty rychlé změny. Když ale něco nastavím do systému, najednou mi nepřijdou čipy. Nepřijde mi jiná část zásilky, jak na tohle umí ten stroj, ten program zareagovat. Umí to skutečně líp než člověk? A nebo se počítá s tím zásahem člověka, ale musí už na to být ten systém připravený? Jak to funguje? Tak to, že nejsou čipy asi, nebo že není nějaký díl, je víc o nějakém skladu pro výrobu, což třeba pro mě osobně to nic neříká, ale jako když, nebo respektive, když něco není, tak člověk tam bude muset nějak zasáhnout ručně, a, ať už se omluvit teda, nebo nějak to vyřešit. Jo, to. Nastavit hlášku. Tak, no. Už mě napadá, že vlastně my lidi, že jo, my jsme flexibilní, že jo? My máme rádi různou práci a na všechno reagovat. A automatizace, ano, ta nás trochu svazuje. Vyžaduje určitý standard zavést. Přesně tak. Ale na druhou stranu, pokud se to dobře zautomatizuje, tak každý ten program se dá přenastavit, upravit na té nové podmínky. A tady vidím ten základ. Postavit takový koncept, který lze neustále rozvíjet. Nevím, jestli to je u vás to, co budujete? Je určitě fakt ten, že automatizovat by se podle mě mělo jenom to, co budeme tak dělat nějakou dobu a ne na rok, protože to vyžaduje nějakou investici. A co se týče té změny, tak například teda jako my jdeme cestou, že máme vlastní software i na řízení dopravníků a nějakých automatizovaných řešení. Takže jako když potom chceme něco změnit, tak to jako dokážeme. Většinou je problém s těma krabičkovýma řešeníma od dodavatelů, že to není tak flexibilní, případně hodně drahé cokoliv měnit. No. To je dobrý nápad. Jako já se s ním potkám hodně často, že vlastně zákazníci po nás chtějí, tak abychom vlastně propojili ten jejich centrální mozek, většinou SAP nebo nějaký takovýhle informační systém a dole všechny ty hračky, které se dole hejbou sami a zajistit to, že tam je uprostřed nějaká inteligentní vrstva, která to vlastně umí odřídit. A ještě říkají, no my si to chceme upravovat sami. Tak. To bych řekl, že je jako asi největší rozdíl mezi logistikou dnes a před třeba 15-20 lety, kdy neexistovaly takové jako algoritmy, které umožňovaly inteligentně řídit sklad. Jo. Nejenom transport, ale i všechny vychystávací úlohy, že jo, protože je potřeba dopředu mít naplánované, jaké úlohy chci vychystat, a potřebuji inteligentní vrstvu pod VMSkem, která mi ty úlohy je schopna plánovat a distribuovat pro roboty nebo pro VMS, tedy Warehouse Management System. Warehouse Management System, čili softwarová vrstva, která vlastně pod tou softwarovou vrstvou je potom Material Flow Controller nebo Warehouse Controller System, který vlastně teprve dodává inteligenci těm jednotlivým hardwareovým věcem. Že? Bez nich nefungují roboti, bez nich nefungují dopravníky, zakladače, AGVčka, nic. Že? Co je na úplném začátku, abychom mohli sestavit algoritmus, musíme mu něčím ho nakrmit, nějaká data mít. Tak to říká si hrostě, a čím ho krmí. data. Je to hrozně hladový a tady možná mi napadá předtím, než firma začne automatizovat, no tak skutečně potřebuje si ten koncept vymyslet. Nevím, určitě taky jste přesně měli zmapováno, jaký procesy chcete zautomatizovat, jaké zboží se tam pohybuje, jaké tam jsou četnosti, co jsou vysokoobrátkový, nízkoobrátkový. A třeba moje zkušenost je taková, že projekt, pokud se lže, tak se lže na tady těch banálních věcech, že se vymyslí koncept pro Ačkové položky a pak se tam uskladní Cčka. A najednou všechno, co mělo fungovat, tak vlastně nefunguje a automatizace je špatná, pomalá, nevýkonná a tak. Já s tím naprosto souhlasím. A v podstatě jako my, když začínáme obchod s klientem, tak v podstatě prvním
krokem je datová analýza. To znamená, je potřeba velmi detailně do co největšího možného vůbec detailu zanalyzovat, jaký je chování toho skladu v dané době, v daném okamžiku. A to je diskuze, která probíhá potom na úrovni dodavatel, odběratel jako velmi intenzivně, protože pochopení toho, co se v tom skladu děje, je vůbec alfa omega pro to, aby jsme mohli vymyslet to řešení. A pokud tohle to nevíte, tak je to vždycky jenom jako nějaký střílení bokem v uvozovkách a nevíte, jestli ten výsledek bude v pořádku nebo ne. To znamená, data a vůbec jako struktura chování toho skladu ve všech těch skladových operacích, které se tam dějou, je alfa omega pro to, abyste byli schopni navrhnout nějaké řešení. A pokud data nemáte, tak je to jako velký problém. A ve své podstatě jako řešíte jenom něco, co je nějaká domněnka, a pak to může být fatální problém na konci. Takže data z mého pohledu a vůbec jako inteligence toho skladu, bez ohledu na to, jestli je automatizovaný nebo ne, to znamená jako VMS software, jakýkoliv jiný software, který jako sbírá data, transakční data, vidíte, co se tam děje, vůbec základ, naprostý základ pro to, aby jsme jako začali diskuzi, jestli automatizovat ano nebo ne a jak vůbec. Abych si možná tady dovolil na to ještě navázat. Samozřejmě tady to bylo i řečené, pokud někdy něco zavádíme, děláme to na té zelené louce, tak samozřejmě ten proces je poměrně jednodušší, jednoznačný. Je to určitě lepší než nějaké integrace, které jsou, řeknu, už podmíněny omezujícími podmínkami. Jinak samozřejmě já tady potvrdím, že prostě ta komunikace a prostě vůbec analýza těch dat je velice důležitá k tomu, aby prostě jsme to zase nepřeautomatizovali, aby jsme to neudělali strašně složitý. Třeba to jsou potom ty věci, které celý ten proces strašně komplikují. Potom začínáme ztrácet tu finanční návratnost a právě proto si myslím, že opravdu tam je velice důležitá, řeknu, ta komunikace mezi tím, řeknu, dodavatelem a odběratelem, aby jsme našli to řešení, které si můžeme dovolit. Ta business pravidla docela zásadně ovlivňují, jak ten sklad potom vypadá nebo jak funguje, že? Protože jsou segmenty, které jsou jednoduché, třeba letiště, čemu rozumíme jako docela hodně, jsou relativně jednoduché, ten proces je vždycky check-in, bezpečnostní kontrola, třídění, pošty taky, příjem zásilky, identifikace, třídění. Ale když vezmeme distribuční centra, tak tam je spousta různých pravidel, zásilky, které jsou určeny pro zákazníky na Slovensku, musí odjet v 6 hodin. Marketingové kampaně musí být vychystány dříve. Tyto produkty řeším jiným procesem. Čiže tam těch, jako čím více business pravidel, které ještě v čase se mohou měnit, tím složitější potom je navrhnout systém, který je schopen absorbovat budoucí nějaké proměny a budoucí změny. Stačí, když se navrhne systém na standardizovanou přepravku a ta přepravka se v budoucnu změní, přestane fungovat. Jo. Že správná definice, to, co říkala Rostě na začátku, je, nebo to, co říkal Jindřich, je absolutně klíčová pro správný návrh toho systému a pro dlouhou životnost. Se říkám, jak v Alze můžete vědět, jaké položky tam budete mít za pár měsíců, když je to tak široký sortiment a tak se to mění. To nevíme, to je pravda. A ono taky dělat automatizace pro logistický centrum se 300 tisíci skladovými kusy není úplně jednoduchý. Já bych doporučil, nebo tak, jak jsme byli zvyklí pracovat, že si děláme i vlastní datové analýzy, nespolíháme jenom na ty dodavatele, protože samozřejmě každý ten dodavatel si to nějakým způsobem trošku ohne k tomu, aby to sedělo na to jejich řešení. Takže určitě je dobrý i mít vlastní odborníky a přemýšlet taky, jakoby, co by bylo nejvhodnější pro mě jako uvnitř té firmy. Ještě mi napadla otázka, říkáme automatizovat na základě čeho. Jaké jsou tam ty dvě nejzásadnější otázky, které si musím položit předtím, než vlastně začnu automatizovat? Je to otázka velikosti obalů? Asi. Takže možná to není o položce, je to spíš od velikosti obalu, kterým se skladuje? Velikost produktu možná, no. Možná velikost produktu, pokud není v obalu. Pak je to, já nevím, četnost, obrátkovost. Ano. Nějaký maximální výkon, že okolik chci za hodinu. Je tam ještě něco dalšího, co vlastně musím uvažovat předtím, než do toho vstoupím? Já bych se podíval na tu otázku jako víc dopředu. Jo. To znamená, to, jestli řeším jako položku do úrovně velikosti, hmotnosti a ostatních věcí obrátkovosti, to už je jako poměrně veliký detail, ale já si myslím, že ta společnost, když přemýšlí o té automatizaci, by si měla vůbec jako odpovědět úplně elementárně, jako kdy, kde, jak a proč. Čili nedává smysl automatizovat všechno. Kde je ta hranice? Co to určuje? Možná i jak dlouho musím sledovat a znát ten chod toho skladu, abych tohle byla schopná rozhodnout? Čím déle, tím lépe. Samozřejmě, pokud máte jako ty data nějaký historický, a ta firma se vyvíjí, každá firma se vyvíjí, každý biznis se vyvíjí. Obecně bych řekl, že nám stačí jako
24 měsíců zpětně, aby jsme věděli, co se zhruba jako v tom aktuálním stavu v tom skladu děje. Ale ten začátek, jestli jako vůbec automatizovat ano nebo ne, souvisí s tím, kam ten biznis chcete dostat. Jo. Kam ho chcete, prostě kde ho vidíte za 2-3 roky. Budete přidávat jako další biznisové vertikály, chcete naplnit ten sklad něčím jiným, rozhodnete se pro nějakou akvizici. A to jsou všechno jako otázky, které by se měly jako dát na papír, odpovědět si na ně a pak si říct, OK, tohle je to, co chceme dělat teď, tohle je to, co chceme udělat za 2 roky a tohle je nějaký jako budoucí výhled. Jo. A ten detail těch jednotlivých parametrů určí ta datová analýza. Tam prostě je diskuze o tom, jestli má smysl ty nejvíc obrátkové položky jako cpát do automatizace. Ano, ne. Nenajdeme lepší proces, jak celý ten proces pickingu a následný distribuce zrychlit. Jo. Dává to smysl, nedává to smysl a když, tak proč to dává smysl? Odpovědět si opravdu na tyhle ty elementární otázky, k tomu musíte mít datovou analýzu a pak je to diskuze o těch procesech, jednotlivých procesech a návaznosti, hlavně návaznosti těch procesů. Protože pokud jeden proces vynecháte, zapomenete na něj a vznikne vám tam nějaký úzký místo, tak prostě celý ten běh toho zboží od A až do Z narušíte v jednom bodě a padá to. Takže to je asi velmi důležitý. Opravdu procesně projít celý ten sklad a bavit se o komplexním řešení od příjmu až po výdej. Mě třeba se myšlenka, nebo jinak ještě. Myslím si, že dneska automatizace dá úplně všechno. Je to jenom otázka, jestli to má cenu. Jo. A mně se líbí myšlenka, prostě, že ten sklad, který děláte, tak pravděpodobně počítáte s nějakou vizí dopředu, s nárůstem ročním a vlastně máte vizi, že ten sklad se rozroste o něco. Jo. A na té automatizaci mě osobně přijde nejtěžší to vymyslet koncept takový, který jsem schopen skutečně rozšiřovat. Kde to je natolik flexibilní řešení, které funguje dneska a bude mi fungovat i za 10 let, získá velikosti, kdy vyrostu na 2-násobek, 4-násobek, kdy to budu rozšiřovat jako stavebnici. Než dojde hala. Než dojde hala. Nebo než dojde pole, které je vedle. Jestli se to dá dělat v současných prostorech, ale Libore, vy jste se nadechali. V tom případě multiplikovat někam jinam. Že jo? Ale bych řekl ještě ten jeden z těch aspektů, který vede k úvaze automatizace, je, jestli jsem už dosáhl jako maxima, co jsem schopen dosáhnout tím manuálním procesem. Jo? Protože vychystávat něco manuálně, když mám, já nevím, produktivitu na pickera 50 řádků za hodinu, není problém. Že jo? Ale když se chci přiblížit 120, 150 nebo 300, co jsme schopni dělat robotickými řešeními, to znamená, že mi ten biznis roste a mám nějakou projekci, že mi poroste, pak už to prostě tímto tradičním způsobem dělat nejsem, že nejsem schopen. To bych řekl, že jako obecná úvaha, že do určitého momentu stačí přidat, to jako velmi zjednodušeně řečeno, ale stačí přidat ruce do toho skladu. A nebo vylepšit proces, jo? A nebo vylepšit proces, což samozřejmě je vždycky do určitého momentu, ale pak už jakákoliv změna nebo zvýšení toho výkonu, který potřebujete vyřešit v tom skladu, tak prostě když tam přidáte ty ruce, tak nedosáhnete vůbec ničeho. Je to akorát dražší, je to náročnější na řízení těch lidí a tak dále a tak dále. Ale do určitého momentu ano, do určitého momentu už ne. A to je ta základní úvaha, kde vlastně jakoby ten moment je, co ta firma bude chtít dělat za 2 roky, kam směřuje, vejde se do toho skladu, nevejde a teda a teda. Ta univerzálnost toho řešení je vždycky podle mě jako zásadní. To znamená, dřív, nebo aspoň já, když se podívám 10, 12, 15 let zpátky, tak se investice posuzovala jako v horizontu 10 let. A to návratnost investice. A to dneska se velmi výrazně, tenhle ten parametr se velmi výrazně mění. A dneska, když chcete být úspěšní na tom trhu, tak ta návratnost by se měla jako počítat v řádech 3 až 5 let max. Jo. A to je ta hrana, kdy vlastně se dostáváte k té základní otázce, co se vlastně bude dít za ty 3 roky. Jo. Takže investice se mi zaplatí, OK, ale co bude dál? Jako budu jí moc rozšířit, nebudu, jakým stylem, bude to mít vliv na současný provoz? A to jsou všechno prostě jako diskuze, které jsou velmi důležitý a mnohdy překvapující pro obě strany, bych řekl. David se zamyslel. Ne, tak já můžu jenom potvrdit, co tady řekl kolega, že opravdu, pokud bychom se měli omezit tou návratností 7-10 let, tak teoreticky
nebudeme téměř nic realizovat, protože za těch 7 let už budou potřebovat úplně něco jiného, budou úplně jiné podmínky. To znamená, já souhlasím s tím, že opravdu pro určité strategické projekty by se měla ta automatizace vyhodnocovat v řádu, anebo opravdu i s návratností 3-5 let. Což samozřejmě někdy potom tu situaci komplikuje, ale mně se tady líbilo to, co tady bylo řečeno, prostě dokážeme automatizovat všechno. Akorát za kolik, ale myslím si, že i ta premisa s tím vstoupit a říct ano, tady bych chtěl mít plně automatizovaný sklad, plně automatizované procesy a projít to potom postupně, ty jednotlivé kroky a říct si, tady se mi to vyplatí, tady to má smysl, tady je to potřeba z nějakého důvodu, ať už z důvodu ergonomie, do toho můžou vstupovat samozřejmě i jiné vstupy, ale prostě myslím si, že už jenom to nastavení, chci automatizovat, je to pozitivní a prostě potom z toho vybrat ty procesy a ty kroky, které se vyplatí a některé věci hold prostě necháme i nadále na té, řeknu, ruční manipulaci, na tom faktoru toho člověka. Já třeba jsem ještě, pardon. Povídejte. Historicky tak vlastně ty projekty, které byly, tak vždycky to byl projekt jeden. Chceme se automatizovat sklad. Máme hotovo. Jo. Najednou se ukázalo, že tam to najednou otevře dveře, co všechno dalšího se tam dá rozvíjet. Jo. Takže dneska vnímám to, že pokud firma něco automatizuje, tak je to nějaký pilotní projekt, který má ale hned okamžitě nějaké návazné a teprve, když to se automatizuji a začnu to používat, tak možná až v tom okamžiku jsem schopen dopočítat všechny ty efekty okolní, které to má a zpětně si vyhodnotit návratnost. Jo. Mně přijde, že na začátku je děsně těžké si do té návratnosti započítat úplně veškeré položky, které tam jsou, včetně náboru lidí, vzdělávání, chybovostí, souvislé procesy manažerů a tak dále. To se skoro nedá domyslet, jako, jaký to má efekt. Jako. Jak vypadá takový plně automatizovaný sklad? Nebo já jsem se chtěla zeptat logistika, ale to je mnohem širší téma, to už jsou pak všechny ty systémy okolo. Ale četla jsem názvy autostore, autonomní logistika, shuttle systém. Jaké jsou v tom rozdíly? To jsou asi elementy toho celkového řešení. Dneska není jako v podstatě řešení, které by bylo postaveno pouze na jedné technologii, ale plná automatizace znamená zkombinovat více různých technologií do nějakého funkčního celku. Jo. Kdybychom se bavili o plně automatizovaném skladu, tak si to můžeme představit. Přijede kamion, automaticky se mi vyloží na nějakou rampu veškeré palety, roboti odvezou na depaletizaci, depaletizace to rozloží do autostor přepravek, autostor to vychystá potom v nějakých sekvencích podle pikovacích úkolů nebo podle objednávek, které padají do systému. Následně ta automatizovaná linka dopraví někam k balíčce, nálepí se etikety na balíky a pošle se to přepravci, nebo vychystá se to pro přepravce zase na gate. Jo. Čili není to jedna technologie, kterou můžu použít pro automatizaci celého skladu. Je to několik technologií, které musím poskládat za sebe. A dá se tohle všechno vymyslet předem? Tak nedá se to vymyslet z pondělí na pátek a nedá se to vymyslet v nějakém malém týmu. Že? Potřebujeme tým jak na straně zákazníka, tak na straně zadavatele nebo objednatele, dodavatele, který pomůže zákazníka třeba provést tím procesem výběru s tím, že nutně je nutná je součinnost zákazníka, protože sám si udělal svoji vlastní rešerši, jak mám zkušenost třeba s Alzou, tam jsou kvalifikovaní lidi, kteří nedělají nic jiného, než třeba rešerše možných technologií pro jednotlivé části toho logistického procesu. Já si třeba myslím, že jsem idealista, jo? Takže si myslím, že se to vymyslet dá. Ale praxe ukazuje, že možná to vymýšlení je strašně dlouhý a že daleko rychlejší je někam se inspirovat, na základě toho udělat zásadní rozhodnutí, postavit základní kámen a pak na tom základním kameni potom vlastně nastavit proces vlastně neustálého optimalizace a zlepšování a posouvání na základě nových skutečností, které nastanou. To je jakoby taky ta cesta. No. Já když vezmu, jak říkal tady kolega, že automatizovat se dá všechno, asi je to pravda. Nicméně přesně, když má člověk těch dodavatelů, já nevím, místo stovky, který dokáže nějak standardizovat, jich má, já nevím, 10 000, tak už je to problém. A takový Amazon se s tím pereučuje taky. Jo. Ale pak už se třeba ten příjem je velmi těžký automatizovat. Ten sklad jako takovej, to je paráda, to už, ať už je to ten autostore, nebo shuttle, nebo miniloady, nebo nějaký roboty, to je jedno. A na konci hlavně mít pořádný sorter, no. Takovej, který to rozstřídí tak, jak to je hantýrka tohle.
Čiže to vychází většinou z angličtiny, než se člověk chytne. já bych tomu řekl možná jako jednu věc. Když člověk, jste se ptala v podstatě, jak ten sklad jako vypadá, jo, nebo respektive, co tam člověk vidí. Jo, a, vidí tam člověka? Ano, to bych řekl, že dneska pořád ano a ještě to nějakou dobu trvat bude. Ta lidská práce je jako nezbytně nutná. Ale dobrý je vidět tu evoluci. To znamená, když přijdete do standardního manuálního skladu, tak v té píkové sezóně nebo respektive v té špičce tam vidíte desítky, ne-li stovky lidí, kteří jako běhají různě zprava doleva, ze předu dozadu a furt někde něco někam nosí. A říkáte si, tyjo, tady je strašný šrumec, to musí být jako super výkon, prostě té firmě se musí dařit, je to prostě pecka. A když přijdete do plně automatizovaného skladu, tak máte pocit, že se tam jako nic neděje. Je tam jako klid, pohoda, a lidi jsou jako uvolnění, je jich tam pár. A pak přijdete na to, že vlastně tenhle ten sklad má 3-5násobně vyšší výkon, než to, co jste viděli jakoby v tom standardním skladu. Takže to je, řekl bych, taková ta laická. A já musím říct, že když s klienty jezdíme po referenčních návštěvách, protože samozřejmě vždycky je dobrý prostě vidět, jak to vypadá a udělat si tu jako reálnou představu, co automatizace znamená, tak ten první okamžik, když vidí plně automatizovaný sklad, tak je to jako nejkrásnější moment, protože to je jako údiv. To je údiv. Ty lidi stojí nahoře, dívají se, jak tam něco jezdí, neslyší žádný jako rachot, nevidí tam ty desítky a stovky lidí a teď si říkají, co to je? Jo, je to prostě, a pro mě to bylo to samé, když jsem tu technologii viděl poprvé, tak taky jsem stál jako v údivu a říkal jsem si, to je úžasný. Prostě. Ten moment je asi nejhezčí na celém tom biznesu, když člověk vidí, jak vlastně dochází ty myšlenky, OK, tak to je vlastně ono takhle. A doteďka vlastně máte spoustu videí, spoustu sociálních médií, můžete si přečíst a vidět jako cokoliv, ale když to vidíte fyzicky, tak je to nesrovnatelný. Takže jednoznačně odpověď na otázku vidět, nevidět předtím, jednoznačně ano a čím více, tím lépe. Přesto jsem pochopila, že ne vždy se, a teď mířím na e-commerce nebo výrobce distribuce, rozhodne pro plně automatizovaný sklad. Ale kdy tedy ten úplně autonomní sklad, jo? A kdy ne? Já myslím, že tady plně autonomní je hodně v té výrobě. Tak já se přiznám, já už jsem tady zmínil trošku, že opravdu jako ta naše nová výroba baterií, tak my opravdu tam, dá se říct, na tom počátku už jdeme do té plné automatizace, opravdu vykládka, dá se říct, toho dopravního prostředku, transport. A teď je jedno, jakou technologii využiju, jestli to je dopravník, AGVčko nebo cokoliv, ale prostě opravdu to lze udělat. Ale samozřejmě bylo to s nějakou podmínkou ekonomické návratnosti. A tady právě byla, pomohla hodně nám ta, že prostě ten produkt byl jasně definovaný, ať už to byly například, finální produkt baterie pro elektrovozy, to znamená, tam naštěstí ta komplexita není tak obrovská. Máme, jednu vanu, jednu velkou baterii, do které jsou definované jednotlivé moduly. To znamená, hrozně tomu pomáhá to, když ten proces není tak složitý, když není tak komplexní. Když se tady bavíme o 10 000, 100 000 položkách, po každý jiné velikosti, jiná přepravka, to je to, co právě tu automatizaci zabíjí. To znamená, pokud se vyskytne projekt, kde jsou jasně dané podmínky, poměrně nízká komplexita, tak tam si myslím, že ta automatizace se může realizovat. A může se tam realizovat právě ta plná automatizace, a to se mně strašně líbí, když tam prostě opravdu ti, teď nemám nic proti lidem samozřejmě, ale když tam prostě ty lidičky nemusí být a možná tam jsou nějaký maximálně, někdo z údržby, kdo sem tam něco zasáhne do systému, ale opravdu prostě, když tam ta automatizace, to tady potvrdím s tím kolegou, opravdu přijít v noci a koukat se jenom, jak to krásně jezdí. A musí to teda samozřejmě jezdit. To potom bych asi navázal na to, co říkáte, že někdy tam můžou potom nastat ty více náklady různý, že ten proces není úplně optimální, že nakonec nedojde třeba k té úspoře těch lidí, že tam je potřeba ještě dodatečně řešit nějaký manuální proces a tak dále. Ale všechno je to závislé na tom začátku prostě. Sednout si, správně naplánovat, vyhodnotit si rizika, vyhodnotit si přínosy a právě ta plánovací fáze je velice důležitá a vybrat i tu správnou technologii. Čili neplánujete plnou automatizaci ve všech skladech, ale zatím si to zkusíte na tom jednom. My ani v tom jednom nemáme plnou automatizaci. Jo, já bych tomu tak neříkal, protože například třeba ten příjem je pořád manuální, ho to někdo z toho auta musí vytahat, rozdělit těch 10 000 dodavatelů tak, jak potřebujeme. A
Pak vlastně jako už jako řekněme automatizovaný je ten střed, nebo ten sklad jako takovej. Automatizovaný se i potom balení, nějaký pseudobalení bych to nazval. A potom, potom sortru zase nastoupí další armáda lidí, co to prostě třídí potom dál do těch aut nebo nakládá. Tak tam taky zatím pořád to tak není. A když takhle postupně si beru různé pomocníky a automatizace, jak je spolu s kamarádím? Vy už jste to trošku naznačoval, ale teď si říkám, že asi ne všechny ty systémy spolu automaticky komunikují, i když jsou automatické. To je velmi dobrý dotaz, protože v podstatě automatizace znamená i jako softwarové řízení toho skladu. Dobře, aby člověk nebyl vázený na to, že si to musím brát od toho jednoho, když třeba v této oblasti má ale někdo jiný lepší řešení. A čím více jako komponentů v tom skladu máte, různých komponentů od různých dodavatelů, tak tím více potřebujete tu softwarovou integraci. Prostě musíte umět řídit celý proces. A to je velmi zásadní bod, řekl bych dneska i velmi jako problematický na tom trhu. A kdo vymyslí a kdo vlastně přijde s nejvíc možným univerzálním řešením na tom trhu, tak bude vládnout v uvozovkách, protože softwarová integrace z mého pohledu je dneska zásadní prvek celé automatizace. Trošku si možná dovolím, není to ale u těch integrátorů spíš obráceně dneska? Že oni naopak právě chtějí dodat to řešení, které je pouze jejich? Kde jim to, uvozovka teď mě, že tak omluvte, ale že jim to právě dává tu výhodu, že při rozšíření beze mě to neudělají? Já to takhle někdy řeknu z pozice toho odběratele vnímám, že naopak je to uzavřený systém, do kterého nechci nikoho pustit. My se teď bavíme například o, řeknu, další vlně AGV a naopak my chceme mít jedno řízení, který bude otevřený všem. Nenapadá mě, co AGV znamená, pardon. Dá se říct, jakoby vozíky, které jezdí bez obsluhy. Tak, když to řeknu. Bez člověka, přesně tak. A samozřejmě naším cílem je prostě jednou si vzít toto řešení od této firmy, po druhý někdo jiný. A samozřejmě celý v té hale potom musí být jeden řeknu, nadřízený systém, který všechny řídí. A to je třeba to, co teď připravujeme, že my budeme chtít, aby ten systém byl otevřený a my jsme si mohli do té haly nasadit třeba 5 dodavatelů. Samozřejmě některým se to úplně nelíbí, třeba je to určitá konkurenční výhoda, a když to bude definovaný i nějakou normou a prostě ten systém bude plně otevřený, můžu si koupit 5 vozíků od firmy A, 5 vozíků od firmy B a přes tady to otevřené řízení vlastně budu mít přístup do těch jednotlivých elementů. Jasně, a pokud to ta firma nenapojí, tak nemá vstup. Tak, přesně tak. Tak v tu chvíli budeme muset si najít jiný. Tam jsou prostě dvě strany. Jo. Ta softwarová vrstva, kde je možné hovořit o integrátorových softwarových řešení a pak jako technologická vrstva, která se musí integrovat na tu softwarovou. Jo. A vždycky to je potom součinnost partnera, který řeší třeba ten software a partnera, který dodává tu konkrétní jako technologii. Jo. Vy jako velká firma si můžete dovolit definovat standardy dlouho dopředu. Máte prostě týmy, které měsíce pracují na definování toho standardu a ti dodavatelé samotní se podílejí na definování těch standardů. U Alzy to bude třeba jiné, že tam je potřeba vždycky prostě říct, hele, tady mám partnera, který mě řídí sklad pod SAPem a potřebuje se na to napojit. Třeba já vnímám budoucnost to, že budou vznikat nová chytrá řešení. Možná Autostore je toho příkladem, že jo, která mají svou vlastní logiku a jsou schopní fungovat plně autonomně a je tam kompletně celé řízení. Ale možná, že ta budoucnost je kombinace, jo? Že tam budou mít chytrá zařízení, které jsou skutečně chytrá, dělají si to sami, mají svůj vlastní systém, ale vedle toho mám normální vozík, který musí mít unifikovaný. A na to je otázka, jestli potřebují něco centrálního, nějaký centrální mozek, který mi ty všechny komponenty dokáže propojit v jeden funkční celek. Jo? Slyšel jsem názor, ještě pardon, že je zajímavé vytáhnout si ty parametry z těch strojů a dostat je na jedno místo, no, že díky tomu jsem schopen to měnit a rozvíjet a napojovat. Já ještě vstoupím do té diskuze tím, že můj osobní názor je, že pokud integrátor jako zarytě trvá na uzavřeném systému, tak je to biznisově hrozně špatně. Protože já když porovnám vývoj jenom v České republice za poslední 3-4 roky, tak je tam hrozný posun k tomu, že neřešíte jenom jako picking, neřešíte jenom určitý segment toho skladu, ale řešíte celek. Jo? A ten celek prostě musíte umět řídit. A z pohledu integrátora je důležité, abyste uměli napojit všechny možné dostupné periferie. A pokud dogmaticky tvrdíte ne, my prostě nepustíme do toho systému nikoho,
tak nejste schopni nabídnout to finální řešení. Takže ten biznis dotlačí dříve či později z mého pohledu všechny integrátory k tomu, aby hledali univerzální řešení, maximálně možný univerzální řešení, a v rámci jednoho softwaru umíte řídit picking, dopravníky, AGVčka, všechny ostatní jako vrstvy toho skladu, ať už je to třeba jako manuální část toho skladu, prostě něco, co přijíždí od někud jinak, konsolidace a všechny tyhle ty záležitosti. A ta univerzálnost vlastně možnosti napojení je z mýho pohledu jako budoucnost. A znovu opakuji, kdo přijde prostě s nejlepším řešením, tak na tom trhu získá jako maximum. Napadá takový příběh. My jsme zhruba asi před 15 lety dávali první nabídku na řízení skladu Double Deep, co tomu říká. Tak nás mi říkali, že vůbec nevíme, jak to budeme řídit. No a dneska jsme ve stavu, kdy můžeme vstoupit do jakékoliv projektu a vlastně se napojit na jakoukoliv technologii. Tím, jak skutečně všechno ta zařízení dneska už mají nějaká rozhraní, nějaké API. Buď jsou inteligentní nebo méně inteligentní, ale každé je možné propojit. A tohle to dává skutečně možnost během projektu, který trvá půl roku, rok, no tak zintegrovat dohromady jakékoliv zařízení. Akorát musím být na to otevřený a musím mít tu platformu, v rámci které to vlastně jsem schopen řídit a psát ty algoritmy. A jinak souhlasím s tím, co říkal Honza na začátku. Ta rychlost potom následných změn a ve všech těch segmentech je problematická. Prostě je to o developmentu, je to o vývoji a zvládnutí v podstatě jako řešení ad hoc nějakých jako obezliček v rámci toho skladu, který potřebujete. To není otázka dní. A proto třeba je spousta firem, jako je Alza, který si ty sklady chtějí řídit sami a chtějí mít maximální univerzálnost. Jsem si právě říkala, on zase tady celou dobu tak jako usmíval, tak jsem čekala, kdy to okomentujete tady tu diskuzi. Mě by zajímalo vlastně, jak se vám daří jakoby, ty dodavatele tlačit do toho, aby šli do toho otevřeného systému. Aby se si to mohli měnit, tak jo? Musím říct, že vlastně jste tu otázku přehodil na mě. My máme vlastně nějaký jako VCSko, ale prostě, nebo my tomu tak říkáme, úplně není, ale říkáme tomu tak. A jakoby se všema máme problém, jo? Teď už je to Schaeffer, Knapp, nebo kdokoliv jiný. Prostě jako ty dopravníkáři jsou jako zabrždění někde v roce 1970, bych řekl, jo. A jedou si vlastně jako takový nějaký řešení, do kterého nikoho nepouštějí. A přestože jsou někoho nejlepší na trhu, tak člověk si říká, jak je to možný ještě, jo. Honzo, já jsem rád, že jste odpověděl skoro za mě. Právě proto jsem to téma otevřel, že opravdu tady s těma dodavatelmi jako jmenovat nebudu. Je tam prostě určitým způsobem problém. Prostě v té otevřenosti toho systému, s předáním i toho systému a tak dále. Opravdu s tím trošku bojujeme a dost často se stává, že něco realizujeme a teoreticky ten přístup nebo to rozšíření jsme o tom závisí na tom prvotním dodavateli, na tom integrátorovi, protože ten systém prostě není otevřený proto, aby tam přišel někdo jiný a dodělal tam, teď řeknu, 5 řad uliček, aby jsme ten sklad mohli rozšířit. A to je třeba ten problém, ale já si myslím, že možná v budoucnosti se opravdu zbavíme a že už ten problém mít nebudeme, protože ta otevřenost prostě bude to nutný, ta nutnost k tomu, aby vůbec ta firma třeba byla úspěšná a bude úspěšná nejenom proto, že se jednou vyhraje kontrakt a teď to řeknu v budoucnosti, tak se zaváže, ale že prostě opravdu bude prostě ta nejlepší na tom trhu a prostě vždycky vyhraje ten kontrakt, protože prostě to bude to pro toho zákazníka to nejlepší řešení. No, co vás limituje? Vás limituje ta závislost asi, ne? Vy vlastně byste si to chtěli asi rozvíjet sami, že jo? Je to no, tak, ne? My už to tak děláme. My tam jako, řeknu, máme tam taky těch dodavatelů asi 5 a všechny jsme si tak jako napojili na ten náš systém, ale pořád je to tak jako trochu ohýbání něčeho. Není to prostě ještě tam, kde bychom chtěli být, jo. Takže je to, sice to nějak dokážeme, ale není to jednoduché, je to za nějakou cenu, kterou bychom v budoucnu chtěli jako odstranit, no. Takže jenom jste u těch dodavatelů chcete systém, který si můžete potom sami přizpůsobit. Tak jo. Abyste mohli reagovat rychle na změny, že jo, na poptávku, na nový biznes. My to dokážeme řídit, ale řekněme třeba ty PLCčka ještě pořád programujou oni. A oni mají nějaké svoje vlastní protokoly, kterýma to dělají. A ty prostě pro nás už nejsou vyhovující. Chtěli bychom nějaký standard o tom zavést právě. Libor, jak vám se to poslouchá? Tak já to vidím z pohledu dodavatele jako těchto technologií, že ten PLC program je něco jiného než PC program.
programuje se to tak, že máte jako firma nějaké bloky, které si vyvíjíte, testujete, prostě garantujete jejich funkčnost a není tak jednoduché dát je někomu, hele, tady máš prostě můj pětiletý vývoj, tady to máš jako k ceně dopravníku, železo ti prodávám za kila a k tomu ti dám software. Takhle to prostě jednoduché není. Jo? Je pravda, že jsou nějaké prostě pointy, na kterým potřebuji komunikovat PLC program s IT programem s nadřazenou vrstvou, která se dá dneska definovat různými způsoby. A ta otevřenost tam asi je, pochopitelně. Že? Ale že bychom my jako dodavatel třeba PLC programu takhle Škodovce dali, hele, to je náš PLC program, tady ho máte, dělejte si s ním, co chcete. To je otázka záruk, že? Vy tam uděláte nějakou změnu. Kdo za to zodpovídá, vy nebo my, nebo jo, že to není tak jednoduché. Dobré je definovat tu platformu, na kterou se máme připojit, jaký je komunikační protokol, jaké jsou odezvy, to je v pořádku, ale že by dodavatel technologie poskytl přímo svůj zdrojový kód, to je asi těžko. Jo. Já jsem právě chtěl říct ten zdrojový kód, že v tuto chvíli to i v té oblasti logistiky řekneme, že ještě možná tak daleko nejsme, aby jsme chtěli ten zdrojový kód, ale potom řeknu něco, co půjde trochu proti. Ale myslím si, že prostě u těch integrátorů by mělo být cílem, že dodají, řeknu, software nebo nějaký, řeknu, udržovatel. Opravdu jakoby údržbářský systém, anebo prostě systém, kdy ten zákazník si může poměrně jednoduše třeba změnit, řeknu, trasu toho AGVčka. Já jsem dřív jsme řešili to, že prostě to dokázal jenom ten dodavatel. Bez něj jsme nemohli. Přitom dneska už jsou ty nástroje, dneska už je máme, že opravdu přes jednoduchý vizualizační systém můžeme prostě změnit tu trasu, tu AGVčka, sami si provést tohle, řeknu, změnu. A to je třeba to, co bychom chtěli. Možná provokativně řeknu. Vím, trošku jsem se pohyboval v rámci, řeknu, svařovenských linek, robotů a tak dále. Tam to funguje tak, že ti dodavatelé těch, nebo ty integrátoři těch linek opravdu předávají ten zdrojový kód celého toho robotu a prostě ty údržbáři můžou jakkoliv měnit ten program. Provokativní otázka. Proč to nelze dělat ve skladech? Proč to nelze dělat v dopravníkách a tak dále? Já si myslím, že to souvisí s cenou toho robota, že jo? V té ceně prostě toho robota je to programování, oni vám dají ten kód, protože ten stroj stojí tolik, dopravníky se prodávají na metry za tisíce korun, že to nejsou prostě jedno velké. Dovolím si opět trošku tohle. V rámci robota kupuju od firmy, teď nebudu zmiňovat, nebo zmíníme například Kuka, a pak mám integrátora, který mi dělá a dává mi těch 20 robotů dohromady a naprogramuje mi, a ten mi dělá ten zdrojový kód a dostanu ho. A dnešní, řeknu, předpokládám, že to může být o ceně, že jako navýšení ceny nebo zvláštní na cenění. Otázka je, do jaké úrovně vás tam pustí. Že? V rámci toho zdrojového kódu jsou bloky, které jsou uzamčené, které vy nevidíte, jak funguje. Takže ale to je otázka, to už jako hodně technická otázka. Ale v rámci dopravníku, v rámci dopravníku, taky já si platím, já neplatím jenom to železo, ty válečkové dráhy a tak dále. Tam většinou ten velký podíl dělá ta integrace, ten příprava softwaru, prostě odzkoušení a tak dále. Proč to nedostáváme? No mně se líbí, že se dostáváme k tomu, jak byste si kdo představovali tu budoucnost. A myslím si, že ten cíl tam máte stejný, ale to jeho dosažení je možná jako každý vidí z té své strany, tak jak vidíte budoucnost logistiky. A na závěr každého poprosím stručně. Ha. Tak musíme se podívat na to, jako kde ta budoucnost je, jestli je to krátkodobý nebo střednědobý horizont, nebo jestli je to za 20-30 let, což bych si vůbec jako netroufnul komentovat. Z mého pohledu středně dlouhodobá varianta 10 let od současnosti. Takže já bych se v těch 10 letech. No. Od současnosti je to velmi výrazný posílení automatizace jako prvku skladového hospodářství. Velmi výrazná jako změna vnímání a myšlení společnosti nad tím, jestli automatizovat ano nebo ne. A samozřejmě velký pohled na biznisový vývoj té společnosti a velký tlak na univerzálnost toho řešení. Děkuju. Já možná, když takhle přemýšlím, já vlastně budoucnost vidím, že v té logistice je spousty malých samohybných vozítek, které vlastně zajišťují to, že člověk nemusí nic převážet z bodu A do bodu B. Všechno se to děje samo, buď na nějakých drahách, nebo skutečně úplně samostatně pohybující se vozítka. Vnímám, že, jak jsme řekli na začátku, automatizovat se dá cokoliv. Na druhou stranu pořád tam asi bude člověk ještě v těch 10 letech někde umístěný. Ale bude vybavený různými senzory, buď na sobě, anebo na těch zbožích, tak aby se všechno dělo samo. No a na tom člověku zbyde fakt jenom ta flexibilní práce, která nemá cenu v daném okamžiku automatizovat. Já si myslím, že bude docházet ke konsolidaci jako firem, které budou schopny automatizovat a zavádět tu velkou automatizaci, tak jak třeba Allegro teď spolklo MOL.
možná v budoucnu Allegro bude spolknuto něčím jiným. A budou tyto velké firmy prostě schopny tlačit velké řešení a pak menší firmy budou mít k dispozici řešení typu AutoStore nebo autonomní roboti, které dneska už jsou cenově dostupní a budou schopni taky realizovat ty benefity, o kterých hovořil Rostě. Čiže bude přibývat projektů menších a na druhé straně gigaprojekty, které budou v řádu jako desítek milionů euro. Jestli je řada na mě, tak určitě souhlasím s tím, že automatizace bude dál. Přijdou ještě novější, lepší technologie, takže je třeba neusnout na tom, co se vymyslelo dneska nebo včera a je koukat na to, co bude zítra. Ale určitě tam ten lidský prvek nakonec bude muset nějaký být a nevěřím tomu, že to bude možné dělat úplně autonomně. Minimálně v příštích 10 let. Jako. Davide, na vás. Tak, abych se neopakoval po kolegách, tak já taky věřím, že prostě automatizace bude. Já možná se zmíním o tom, že nejenom dodat tu automatizaci, ale budoucnost bude i o tom dodat ty nástroje, které mi umožní poměrně jednoduše udělat tu změnu. To je dobrá poznámka. Neustále to měnit, rozvíjet a sám. Děkuju. Děkuju, že jste našli i ten závěr vlastně dohromady. Díky. Díky. Taky díky. Díky.